přes velkou. Co ty všichni zavřený oči? Já si skočím za tím proparák. To je skvělá komandír divy, ale bude se mi nechýl. User joined your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. Забегите его, не знаю, с центральным гаражем. Технику прямо с самолета будут. User left your channel. Какой-то в полете. User joined your channel. Сейчас я найдем этот тупик отель. А мы не взлетаем. БХБ это постоит технику. User joined your channel. Мешает. Smakrý. Se používá ten padák, teda vůbec. Skoč, začni se modlit potom. Ale tam budeš mít, myslím kolečkem budeš mít otevřit. 7, 9, 6, 7, 8, slyšíš ve vysílačce? Něco horšího teda. A nebo dáš, když to nebudeš mít kolečkem, tak dáš F2. No. To je pohoda. To počkej, teď jsem se zase ztratil, moment. Takže těch 0, 7, 9, 6, 7, 8 mám změnit? Dávaj, ten sapčen. Na velké. Ano, na velké. To tam samolety balují, se dvě rád krovat. Hlavně mám 0, 7, 8, 6, 9, 8, to je dobře. Tam mám 079678, tak to je špatně. User left your channel. Takže kolik? Ještě jednou 0. Takže 079698. A slyšíme se? A na normálním kanálu, jak to přepnu, čím vysílám? User left your channel.